Má tady všechno. Pak nemá ostrý. Fuj, pro. Já teď se mu to rozvíjí. Když to má rozmačkaný, už to je jednoduchý. Když by... No to nefunguje. Ještě? Uj, to zůstane zapíchnutý v hlavě, jo. Počkej. Já nemůžu. Počkej toho žičku. Míro, můžu se tě na něco zeptat? Čemu to je dobrý? No, aby byla se teda prakticky. Ne, to by byla dobrá. Ne, to by byla dobrá. Ne, to by byla dobrá.